Takže čau, dneska vám ukážu, jak já chytám kapry. Na co teda? Takže mám takovýhle prutík. Mám tam docela dobrý naviják. No, je silný, jako udrží něco. Potom tady mám 40 gramový olůvko a návazec, který jsem vyráběl na videu. Na tutoriálu, na ty návazce. Tak, co používám za háčkem a na háčku? Takže za háčkem používám 24 mm takovýhle boilies a potom je to nějaká extrémní jahoda, příchůdný, nevím, co to je za název. Potom používám tohle nějaký takový který jsou vlastně jenom rozmáčkaný tyhle boilies. Takže tak. No a PVAčko používám takovýhle nějaký. Mini, přestaň. Nějak je to pomale rozpustný. No. Takhle vypadá trochu talíř do blblej z toho, ale to nevadí a to je jak já chytám kapry. A čus, vlastně ne. Už jsem chytil i kapra včera nebo dneska ráno, asi ve 3 ráno, nebo v jednu ráno, tak jsem vytáhl kapra. Nebo můj táta teda vytáhl kapra, můžu vám dát i fotku. Takže, ale to už končí, takže čus.